tady to mají všechno senzačně zařízený, protože nádraží vlakový je vždy blízko autobusovýho, jo. Takže buď to někdo může vzít tamhle s kratkou kolem těch troubících autobusů, anebo tady mají nadchod. Já samozřejmě jako slušná cestovatelka půjdu nadchodem. Hned jsem se šla podívat na nádraží po příjezdu autobusu, kolik mi jede vlak. Vlak mi jede v 9:45, ale bohužel nestaví v Baru, ale kdybych potřebovala zastavit já. A tak mě poradili, že mám vystoupit v Alugana, jo? Alugana je kousek od ubytování a tam je to hezký. Tam je to hezký, protože jsem kolem jel autobusem, tak se tam aspoň zastavím a něco natočím. No a teď se pojedu podívat do města. Jo, ještě kolik mě ta jízdenka stála? 100 rupí. 100 rupí do Alugany. A tam to potom vezmu tuk-tukem. Je tady vedro, přátelé. Tohle to je asi nějaká místní stezka odvahy, tyhle, protože tady vůbec není žádný zábradlí. Za to jsou tady srázy dolů, hele. Jako to by bylo na zlámání vazu spadnout. Já musím koukat, kam šlapu. Kokosí! Přátelé, procházka tady po pevnosti, tady přímo v centru, to je pevnost, jo? Tak to mě pěkně zmohlo. Naštěstí jsou tady takovýhle lavičky ve stínu, takže paráda. To si usadila a dala jsem si něco k pití. Ona to sice teplý jak cank, ale zaplať pámu za to. Jsou všude restauračky. Všude vás lákají dovnitř, jo. Takže musíte pořád jako říkat, že jako ne, že máte samostatný program, ale tu, na tuktukáře hlavně, jo. Skoro co metr, tak vás někdo oslovuje prostě k tuktuku, no ale teď není co divit, že jo, oni potřebují ulovit prostě kapku. Nějakýho kaštánka. Čeče, ale kafe si půjdu dát. Ale. Přátelé, dát si horký kafe v tomhletom vedru, jo. Tak to vůbec není na škodu, rozhodně to lepší než studený. I když já jsem vás vždycky zrazovala, abyste ve vedru nepili studený, tak přece jenom já jsem si studený taky dala, jo? Tady. Já to těma brčkama nemůžu. Kafe mají absolutně výborný. Opět výborný kafe. Ještě se mi nestalo, abych na Sri Lance dostala špatný kafe. A to by taky nebyla Jarka Broky, aby se nešla podívat do kuchyně, jak by to kafe vařili. Máš
Viděli jste, jo? Mě do toho normálně fouk ještě. Já jsem očkovaná. To je úplně, úplně po pořádku, jo? Bez problému. It's alright. It's okay. It's a little bit hard, so I'm trying like this. For me? Yeah. Oh, thank you. little. Yeah, doesn't matter. Oh, that's okay. There you go. To je výborný, přátelé, výborný. Výborný kokos. Thank you. Enjoy. Yeah. Vlak z Galé je opět narvaný, jo, až hruza. Takže prostě cestuju po Srí Lansku. A za chvilku to pojede. Odjezd!